už pár dní hraju tier 14 plus mapy v Afflictionu, neboli tyhle ty lesy. A hraju v SSF, takže je to dost náročný. A už jsem několikrát našel hlavního bose, takovej ten přímo jeho boss fight. Nejen takový to, jak z něj vypadne rituál vesel, ale přímo ten boss fight. A řekl bych, že velmi často se nachází strašně blízko u vašeho spawn pointu. Takže já když vlezu takhle do toho lesa, tak sam udělám portál a potom nějakým způsobem jedu zhruba 1,5-2 obrazovky od toho, něco takovýhleho, a potom tak nějak kroužím. A velmi často se stane, velmi často se stane, že ho najdete. Tady vidíte, jak je ten Dark Offering, tak to je ono. A je mi jasný, že teď budete mi říkat o tom, jak existuje nějaký čtvercový nebo kosočtvercový layout a tam jsou nějaké události. No to já teď neřeším úplně. Každopádně kolovaly informace o tom, že to bývá třeba diagonálně, rozhodně se mi stalo, že to bylo i přímo svisle pod tímhle s tím spawn pointem. Takže já bych řekl, pokud ho chcete farmit, dojděte tak jako 1,5-2 obrazovky od spawn pointu. A tam potom najdete ty dark offeringy, jakmile je najdete, tak jste v tom fightu. Pokud se nemýlím, tak k těmhle dark offeringům nevedou světlušky. Zatímco k ostatním událostem jo. Tak jako, když budete jenom hledat světlušky, tak se budete mít žusnutější mapy, ale nenajdete tohohle z toho bose. Já toho bose zahraju, já bych řekl, že třeba, šestkrát jsem ho našel, z toho dvakrát jsem ho failnul a musím říct, že v těch dvou případech úplně nevím, proč jsem ho failnul. Mám informaci, že když máte okolo sebe červený takový znamení, tak se nesmíte hejbat, a když okolo sebe máte takový fialový znamení, tak se naopak musíte hejbat. Hejbat znamená jít pěšky a zase nehejbat znamená nejít pěšky. To znamená, můžete používat movement skilly, ale nesmíte dělat kroky. Nebo nesmíte dělat tohleto můžete dělat. A řekl bych, že to v obou dvou případech bylo právě něco takovýhleho, že jednou jsem byl v tom červeném kolečku, jakože se nesmím hejbat, a přiletěl na mě nějaký projektil a ten mě zabil. Tak to mi připadalo takový nefér, že jsem se jako nesměl hejbat a přitom na mě něco letělo. No tak jako zpětně si vybavu, že jsem měl použít movement skill. A to druhý, to vůbec nevím, co bylo. To bylo takový to fialový, že se musím hejbat, a z ničeho nic mě něco one-shotlo, bohužel jsem to nenahrával, takže nevím, čím to bylo. Takže tak. Ale jinak si myslím, že ten souboj je jednoduchý ve chvíli, kdy mám postavu, která je schopná hrát tier 14 plus mapy s nějakým affliction juicem. Rozhodně tato postava není všemocná, rozhodně v tradeze budete moct být mnohem silnější, ale i takhle nějak to jde. Takže tak, tím se vám vytvoří portál. A ten souboj jako je dvojfázový, že tam je jedna arena. Já jsem se Glass Cannon, že jo, takže já ty mechaniky moc neznám. Každopádně tady je ten boss, jsou tady nějaký rampy, o těch rampách jsem ani nevěděl, to jsem viděl v nějakém videu. A na těch rampách on může vyspawnovat nějaký takový strašáky, který můžete zabít, a ty strašáci dělají něco nepříjemného, nějaký damage overtime a tak, takže ty můžete zabít. Jinak já jakožto Glass Cannon jdu čistě jenom po něm. A první fáze snad neumřu. Druhá mezifáze je taková světluškovitá. Myslím si, že už to je mezifáze. Je tý mezifáze, hledáte světlušky a jdete vždycky tím směrem, kam vám ta světluška ukazuje. A tam vidíte další světlušku, tak tam se nám dostaneme. Co bych tak věděl, kudy. Wow, tady jde. Je takhle tam nějaký damage over time, že už tam to nemůžu. Další světluška. Jdete směr světlušky a to je druhá arena. A tohle to je ten skutečný souboj, kde jsem dvakrát umřel. Keep running, neboli teďko se nesmím se zastavit. Tady vidíme nějaký damage over time na zemi.
Možná umřu, protože... Právě jsem právě to vyhrál. Jo, ale byl nějaký nepříjemný damage overtime na zemi. Jsem úplně neviděl. A máme nějaký amulet. Takže tak. Neboli, důležitá věc byla, bylo okolo mě fialový, on řekl keep running a tady nalevo nahoře byl odpočet. Myslím, trvá to dlouho, 7 sekund, 8 sekund, něco takového. A jak se objevily různý ty bordely na zemi, nějaký ten, tady byl nějaký červený flag, tak tyhle ty... Já to jako nemůžu, protože skončený souboj. A za normální okolností tady můžete dát tu rampu a když rozbijete tenhle ten řeké totem, tak on přestane dělat tu neplechu, co dělá. Tenhle sen taky a tenhle sen taky. No, to je asi tak všecko. Určitě, pokud budete mít nějaký build, který je schopný regenerovat nebo damage redukovat, tak tam budou i nějaký další mechaniky, o kterých já nevím. Ale když už máte celkem slušný damage, jakože on tady má méně životů než průměrný Magic Monster trojtě obarvený v mapě, že jo. Takže tenhle souboj není úplně těžký. Tak hejte se, doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste měli nějaký další informace, co se týká tohoto boss fightu, dejte vědět. Jo, jinak z tohoto bosse může spadnout tenhle ten amulet, může z něj spadnout nějaký body armor, může z něj spadnout jewel, a ještě nějaká jedna, myslím, že hůl nějaká. Takže zatím jediná věc, kterou já jsem nedostal, je ta hůl a sbírám to do standardu, že, abych měl jeden kus od každého. Řekl bych, ten souboj je zvláštně jednoduchý, když se to srovná s těma džusnutýma monstrama, co jsou v mapě. Já ještě nějakým způsobem trošičku víc prozkoumám nějaký ten čtvercový layout. Zatím se rozhodně necítím, že bych na to byl expertem, že bych to mohl vysvětlovat, ale zjednodušeně řečeno, celý ten les je čtverec postavený na hranu a buď spawnete uprostřed nebo v nějakým z těch rohů a podle toho jste schopný odhadnout, kde jsou ty ostatní události, protože ty události bývají právě v těch čtyřech rozích. Tohle to je zrychlený a pokud se mi podaří nějakým způsobem si tohle to pořádně vyzkoušet, otestovat, tak přímo na to ještě udělám video. Tohle to bylo video, abyste aspoň viděli toho bose a věděli jste nějaký základní mechaniky typu v mezifázi světlušky, když je červená, tak musíte se zastavit. A když je fialová, musíte běžet. Díky za pozornost a zatím.